Vážení diváci, vítejte u druhého dílu mé série Jak nehrát Apex Legends. Dnes se podíváme rovnou na 5 peprných příspěvků, kde si ukážeme, jakých chyb se můžete dopustit nejen vy sami, ale i spoluhráči a tím třeba kompletně zazdít do té doby dobrou hru. Takže jdeme na to. Běžný herní den, docela se daří, drtíme nepřátele jako nic. Kamarád se po chvíli rozhodne přemístit, ale dostává se do pasti. Nepřátelé jsou opodál, nemá kam utéct. No, nastal čas opět se stát superhrdinou a zachránit ženu v nesnázích. Propast a napříční vedoucí ziplajna? Žádný problém, tohle jsem přece zvládl už tolikrát. Skáču z útesu, ale zbyly mi jen oči pro pláč. Chybou bylo, že jsem skočil příliš brzo a ziplajnu o notný kus minul. A ne jak být během okamžiku ze superhrdiny nulou. Příště bude dobré nejdřív přemýšlet a až potom skákat. Pokus o hrdinský čin může jinak skončit třeba na dně propasti. Tak jak já se tam mám dostat? Takhle. Já jsem sakra. Já jsem přeskočil blbě tu ziplajnu. Někdy si roli superhrdiny nevyberete, prostě je najednou všechno už jen na vás. Spoluhráči to nezvládli, pořád někde pobíhají dva nepřátelé, náboje v R99 jsou po schození jednoho z nich v tahu a vám zbyde jen Mozambik bez hammerpointu. Je to sice široce nenáviděná zbraň, ale podle mě dokáže v úzkých posloužit velice dobře. I tady by to platilo, pokud bych neudělal hned několik blbostí. Určitě jsem nemusel být z nervozity úplně levý a vystřílet zásobník jen o kousek vedle zbývajícího nepřítele. Rozhodující byl ale i okamžik, kdy jsem si omylem přehodil zbraň a tím ztratil drahocenný čas, který jsem mohl využít třeba k přebití. Neozbrojený miráž a jeho vítězná pěst byla bolestivým poučením, že je dobré spíš než zběsile pálit, nejprve se uklidnit, přebít si a správně zamířit. Oktejnová pružina se dá použít k různým účelům. Čistě pro rychlejší pohyb, do boje nebo jako zajímavé zbrždění nepřátel v úzkých prostorách. Někdy si ale právě plánem zamezit pohybu nepřátel vykopete vlastní hrob. Jako v případě, kdy jsem si myslel, jak chytře zajistím schodiště. Nepřátelé se ale objevili na balkóně. Při pokusu o útěk jsem si ověřil, jak jsem pružinu umístil opravdu skvěle. Bohužel ne pro mě. Protože mě spoluhráči z již neznámých důvodů nechali na holičkách, měl mě celý nepřátelský tým jako na talíři a já neměl jedinou šanci z této situace vyváznout živý. Když už blokovat cestu, je dobré mít i plán útěku. Utíkání před jedním z posledních stahujících se kruhů je občas o prioritách. V tomto případě jsem si ze zmatku začal dobíjet štíty a doplnit si zdraví samozřejmě už nestihl. Naštěstí bezpečí bylo blízko. Spoluhráč s Lifeline mě mohl jít rychle zvednout, ale namísto toho se rozhodl stát na místě a zřejmě mi jen fandit, abych se stihl doplazit do zóny. Asi si dokážete představit, jak moc naštvaný jsem byl. Hra výjimečně skončila šťastnou výhrou, ale ne zrovna rozumné jednání spoluhráče mohlo být kdykoliv fatální pro nás všechny. Skákání v Kings Canyonu na letící loď je velice ošemetné. Hlavně ve chvíli, kdy jeden z vás nedopatřením mine a zbylí dva zůstanete na pospas nepřátelům. V normálním případě je lepší nic neriskovat a místo raději urychleně opustit. V tomto případě jsem si ale znovu zahrál na hrdinu. Včas si obstaral zbraň, sundal nepřítele, ale když jsem se chystal to samé zopakovat na druhém, zrovna mi došly náboje. Nějakým zázrakem jsem se dostal dovnitř a pokusil se zachránit spoluhráče, kterého nepřátelský Pathfinder zrovna dodělával. Bohužel hůlky nejsou tou nejvhodnější zbraní proti někomu se štíty a pistolí. Ale to nejhorší, co jsem mohl udělat, že jsem se okamžitě neodplazil ven a notnou chvilku se motal těsně u východu, zvlášť když musel kaustik chvíli přebíjet. Inu, i takhle se dá hra rychle ukončit. Jak jste mohli vidět, když se daří, tak se daří a občas je to až k pláči.
Snad se vám tentokrát bohatší výběr opět líbil. Lajky, komentáře i odběr je vám k dispozici. Však to už znáte. A já jdu zase chtě nechtě hloupě chybovat, aby bylo z čeho točit další díly.